hands together for Jesus this morning. Zvedneme ruce, Oh, we love you. We love you. milujeme tě. We give you glory. Dáváme ti chválu. In Jesus' name. Ve jménu Ježíše. And everybody say, Ti řeknou, hallelujah. haleluja. Are you happy this morning? Jste šťastní dnes ráno. Are you happy to be here at Awakening Europe? Jste šťastní, že tady můžete být na Awakening Europe. I tell you, I'm here as one of the speakers, but I have been so blessed by what's happening in this place. Já vám chci říct, že jsem tady sice jeden jako mluvčí, ale že jsem velice požehnaný tím, co se tady děje. If God is doing something in Europe that is historic, Věřím, že Bůh v Evropě dělá něco, co je historické. I'm so grateful to be a part of it. A jsem tak vděčný, že můžu být Come on, součástí toho. just turn to the person next to you and say, you're blessed to be here today. Tak otočte se na někoho vedle vás a řekněte mu, jsi požehnaný, že dneska You're watching history in the making. sleduješ historii v procesu tvorby. Praise the Lord. Chvála Pánu.